Já jsem původně avizoval, že to bude evoluce UX designéra a dneska po té, co jsem to v noci dodělal, jsem doplnil podtitul Historky z podsvětí, protože to bude složený z docela dost historek. Zároveň fakt platí to, že jsem Bob Marwan, je to moje letitá přezdívka, to Bob. Zároveň je to dobré pro SEO, protože v Čechách existuje ještě jeden Lukáš Marwan, který pracuje jako tiskový mluvčí ústeckých hasičů. A to znamená, když zadáte do Google Lukáš Marwan, což je mý pravý jméno, tak najdete samý jako uhořelý, utonulý, autonehody a podobně. Takže v mém případě spolehlivě funguje Bob Marwan. Ve skutečnosti některý lidi ani nevědí, že se jmenuju Lukáš. Najdete mě pod tímhle označením i na Twitteru. Co je sranda vlastně... Formálně už nejsem UX designer, protože jsem byl nedávno povýšený na něco, čemu se říká design thinking lead. Časem se k tomu dostanem, co by to tak mohlo znamenat. Každopádně furt platí to, že pracuji v MSD Czech Republic. Ten dnešek bude založený na skutečných historkách nejenom z MSD, ale i z mých předchozích zaměstnání, protože to souvisí s tou evolucí. Já se vám teďka zkusím trochu představit, abyste věděli vlastně, kdo k vám mluví. Online jsem od roku 2000 a online myslím ve smyslu jako aktivní, že prostě od roku 2000 tvořím stránky webové minimálně nebo i nějaký jiný věc, ale prostě v roce 2000 jsem začal tvořit webové stránky. Pak jsem se dostal do Seznamu, kde jsem pobyl dlouhých 10 let na různých pozicích od webmastera a k tomu se ještě dostanu přes researchera až po vlastně šéfa designového týmu. Pak jsem 3 roky byl v AVG, kde jsem makal v marketingovém oddělení. Mezitím jsem si vystudoval na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně obor marketingové komunikace, takže vlastně byť tím, co dělám, jsem vlastně jako designér, tak background mám z marketingu, takhle to mám nakombinovaný. Možná jste o mě zakopli v rámci putovní výstavy Za pixely, která byla i tady u vás v Brně. Jestli jste nezakopli, tak googlujte Za pixely. Vydali jsme i sborník z výstavy, který by pro vás mohl být v něčem užitečný. No a teď jsem teda v MSD. MSD je takový kryptický označení firmy, která je v Americe známá jako Merck, ale já jsem vám to neřekl, to je takový starý právní spor ještě z první světové války, takže všude jinde mimo Ameriku jsme známi jako MSD. A je to zkrátka jedna z největších farmaceutických firm na světě. Záleží na tom, jaký měřítko si vyberete, ale v podstatě se furt pohybujeme v těch top 5. Co je důležitý, furt děláme primární výzkum, to znamená, že vyvíjíme nové léky, třeba na onkologický problém, na spoustu jiných, ale prostě fakt jsme ta firma, která reálně dělá těžký výzkum. Co je sranda docela, jsme starší než IBM a zkrátka máme docela letitou historii a zároveň máme necelých 70 000 zaměstnanců. Takže tenhle ten kolos je prostředí, ve kterém já se teďka pohybuju. Je to zajímavý prostředí tím, že tam řešíme hromady různorodých problémů a taky to má slušný dědictví. A když to má takovýhle dědictví, tak to dědictví má i ta IT infrastruktura, která tam je. Takže já občas říkám, že vlastně MSD posouváme z doby Excelové z minulého tisíciletí do 21. století, jo? Protože jako aby si lidi už jenom neposílali Excelové tabulky mailem, ale aby to bylo trošku jako modernější. Tak, ale k tomu se dostaneme ke konci přednášky. Já tady pro začátek mám takový obrázek o tom, co je to user experience, když se tady máme bavit o user experience. Sranda je, že to je prostě multioborová záležitost a dalo by se o tom mluvit strašně dlouho. A mně se vlastně stalo to, že místo, jakože jsem dostal takovou hezkou inspiraci, že místo toho, abych vám popisoval tohle strašně složitý schéma, tak jsem přijel do Brna a potkal jsem tohle. Klávesnice, teda jako, abych to klávesnicí vlastně asi ani nenazýval, je prostě zařízení pro zadávání textu. Jo. Tohle je na parkovacím automatu. Ty autoři tohodle měli šanci udělat aspoň tu numerickou, normálně, ono, já jsem si to fakt zkoušel poskládat, ono by to šlo, jako když už jim prominu to, že prostě klávesnice jako abeceda není jako klávesnice, tak aspoň ty čísílka mohly být normálně. Ne, nejsou. To je takový to, jestli si pamatujete reklamu ze Subama. My jsme řekli ne. A udělali to prostě takhle, jo. Takže UX je vlastně o tom, aby se takovýhle věci neděly, když to hodně zjednoduším. Ale
dostaneme se k tomu podrobněji. Tak, no a když jsem byl pozvaný, za co moc děkuju, to si ještě, jak jsem říkal, to si ještě vyřídíme, tak zadání znělo tak jako, že byste rádi slyšeli něco z praxe UX designéra. Jo, to je asi takhle široký zadání. Já jsem si řekl, no tak jo, tak dobře vám tak. Chcete to, máte to mít. Takže jsem si řekl, že udělám takovou jako retrospektivu toho, co jsem jako v životě dělal a zkusím vám na tom popsat, co všechno ta práce UX designéra může plus minus obnášet. A připravil jsem si na to takovýhle hřiště. Tohle je čas, jo? Čas od nuly po N. A v horní půlce se budou pohybovat činnosti, které většinou dělá nějaký UX designér. A ve spodní půlce toho časového, ty časové osy se budou pohybovat ostatní role, co dělá třeba product owner, researcher, copywriter a tak dále, frontend developer, analytik. Tak a tohle to bude naše hřiště. Když říkám nula, tak tím myslím, že prostě tam neexistuje skoro nic. Tam není možná ani nápad, co by se mělo realizovat, prostě zelená louka. Byť to tak ne vždycky je, ale já to pak zase dovysvětlím trošku. A to enko na konci je nějaká xtá verze systému, který spouštíme. No a tadyhle je první verze. Nahoře je to popsané jako beta. To je zkrátka první verze, ať už webu nebo softwaru, která má nějaký uživatele. Ono to možná vypadá jako taková jako samozřejmost, že přeci každá služba má svý uživatele, není to pravda. Existuje spousta skvělých mrtvých služeb, které byly nadizajnovány s tím nejlepším úmyslem, ale pak se něco zvrtlo a zkrátka nikdy nezískali své uživatele. A jedno, jestli jsou to B2C služby nebo B2B služby, ale zkrátka ty se pak zavírají. Že? Někdy slavně, někdy méně slavně, ale důležitý je zkrátka, že tenhle bod, tady předpokládám, že získáme nějaký uživatele. No a jdem se kouknout na historky. Copy. To je nějaký základ. Když se začínalo s webama, tak to byly jako typicky statický weby a měli publikovat nějaký obsah. Takže já nejsem copywriter, většinou jsem nějaký text dostal. Na mě na začátku mý kariéry byla často ta implementace. Mám tady pro vás historické okénko. Já jsem fakt jako hrabal na hardisích docela dost, takže takhle vypadala rozdělaná verze novinky CZ zhruba z roku 2005. Jo, tady je vidět, jak se růžovou zvýrazňují prostě nějaký bloky, abych viděl, kde začínají a kde končí. Prostě jestli znáte aspoň trochu novinky CZ, tak tam jistou podobu možná jako vidíte. To je jenom tak pro ilustraci, jak to jako vypadá, když někdo jako mastí ten web, opravdu ho vyrábí. Jedna z mnoha dalších služeb, na který jsem tenkrát pracoval, zhruba právě v tom roce 2005, byly Lidé.cz. Pro ty mladší z vás to je něco jako Facebook, jenom starší. Jo? Nebo prostě jako, je to vlastně taky sociální sítě, jenom tehdy se ještě vůbec pojem sociální sítě nepoužíval. A proč vám to tady ukazuju? Protože tam začala vlastně moje kariéra jako nějaká ta profesionálnější poté, co jsem prostě po pár letech freelancingu vlez do Seznamu. A takhle to tam vypadalo. Tohle je moje pracoviště. Tohle je asi úžasných 17 palců nebo tak něco. Tohle je starý Mac. Protože prostě Ivo Lukačovič už byl tenkrát blázen do Macu a nutil nás to ladit prostě na takových šílenostech. A já vám to vlastně ukazuju kvůli tomu, že takhle vypadal tenkrát celý Seznam. Tohle je vývoj Seznamu v roce 2005, komplet. A ještě vám to ukazuju z jednoho důvodu. Tady vlevo, to není moc vidět, ale tenhle ta šošolka, to je jistý Franci, který byl backendový programátor. A tadyhle vpravo sedí nějaký Martin, jestli se dobře pamatuju, a mezi nima volný místo je Busy. Ty dva kluci byli jakoby frontendoví, ale programátoři, já byl frontendový developer, seděl jsem tady a celá tenhle partička, takhle dřív ve třech, pak ve čtyřech lidech, jsme vyráběli ty Lidé.cz. Jo. A dneska, když slyšíte o moderních metodologiích vývoje, tak narazíte na pojem jako Agile a Scrum a podobně a že prostě jako se jedou 14-denní sprinty a já nevím, jako že prostě ten release je co 14 dnů, když to jde dobře a podobně. My jsme sprintovali třeba taky po půl dnech, jo.
že zkrátka jsme ráno něco nasadili, během dne jsme pozbírali online uživatelský feedback a večer to ty lidi měli buď opravený nebo vylepšený. Takže já se občas trochu směju, když mě někdo se snaží vysvětlit, jak mám jako být agilní, když jsem zažil tohle, jo? Tak to je jenom takový kontext, jako jak to taky funguje. Mělo to pochopitelně i své nevýhody, jo? Třeba jakože nulová kontrola kvality a podobně, ale zkrátka tohle je takový historický okýnko, jak taky může vypadat vývoj docela úspěšný webové služby. Tak a čím to v těch dřevních dobách typicky pokračovalo? Pokračovalo to nějakým nasazením analytiky, protože o co šlo nejvíc, prostě jakýkoliv je page use, že jo, kolik se vydělá na reklamě, jo, takže prostě jako služba se prostě sehnal se nějaký obsah, jasně ty lidé už byli interaktivnější, takže tam nešlo jenom o copy, tam byly nějaký jako interakce, pak se to naimplementovalo, nasadilo se měření, začalo se vydělávat na reklamě. That's it. Začal jsem u toho, že jsem vlastně začínal jako webový vývojář a jsem teďka designérem. A tenhle slide tady mám kvůli tomu, abych vám trochu vysvětlil, proč jsem se vlastně stal designérem. Mě vlastně dost štvalo to, v jakém stavu my pouštíme některé ty služby ven v seznamu a jak na to pak ty lidi reagují naštvaně, že jo. A říkal jsem, že to není možný, to přece musí existovat nějaký jako lepší způsob, jak zajistit to, aby jsme ven nepouštěli takový šílenosti, který prostě si někdo od boku u stolu nakreslí jako grafik, prostě si nakreslil nový kus služby, pak se to jako rychle naprgalo, hodilo se to ven a lidi zuřili, že jo. Já jsem říkal, to není možný, to přece musí jít nějak jako líp. Tak. A šel jsem na to trochu od lesa, protože vlastně to, kde byla jako ta díra, kterou potřeboval seznam pokryt, tak byla problematika přístupnosti. Přístupnost je ta oblast, která řeší bezbariérovost vašich služeb pro různě handicapované uživatele, ať už zrakově, sluchově, motoricky a tak. O tom bychom se mohli bavit poměrně dlouho, ale rozhodně bylo potřeba to začít řešit. Tak jsem se toho ujmul, jako protože to je taková oblast na pomezí právě jako té technické části tvorby webu a té designové. Sestavil jsem nějaký třeba pravidla přístupného seznamu ve spolupráci s centrem Tereza v Praze, který je právě pro nevědomí studenty a tak. A vlastně jsem se začal věnovat té přístupnosti, která se stejně prolíná s použitelností a dohromady jsou to nějaké podskupiny UX a tak. A takhle vlastně jako začala moje kariéra designéra. Pak teda jsem se tomu věnoval ještě i v AVGčku, kde jsem vlastně jako prosazoval podobné věci. Vypíchávám to tady takhle na začátku, jednak protože to byla ta moje cesta a druhá bych vás chtěl strašně moc poprosit, jestli budete někdy makat na nějakým jako takhle digitálním projektu, nezapomínejte prosím vás na tu přístupnost, fakt to těm lidem udělá radost, fakt jim to pomáhá, není to tak složitý, zvlášť když se to začlení do správné části celého toho workflow při tvorbě projektů. Tak a druhý krůček, kde byla díra, tak bylo testování použitelnosti. Prostě, když už něco máme jako hotovýho a máme to mezi lidma, pojďme si to s nima vyzkoušet, pojďme si s nima zjistit, jak jim to pro ně funguje, co je tam štve, co je tam neštve a prostě dostaňme z nich nějaký aspoň jako kvalitativní feedback. A to byla vlastně další taková kapitolka, kterou jsem rozjížděl v seznamu. A tohle je prostě takový nějaký základní balík, jak vlastně kdysi vypadal vývoj webových služeb. Jo? Ono se to zase tak jako prostě se to vymýšlelo, jak jsem říkal, u stolu. Ani ty grafici nám kreslili třeba ikonky, ale některé části těch služeb jsme si fakt jako vymýšleli úplně sami od boku a tak. Jo, fakt platí to, že kdybyste se někdo na něco chtěl zeptat, tak mě prostě zadržte, zastavte, ptejte se. Jo. A teď začínají ty historky. Testování použitelnosti vám tady chci ilustrovat na portálu mapy.cz, který asi všichni znáte. Tohle je zase hodně starý příklad, ale reálný slide z výsledku testování použitelnosti.
My jsme prostě zjistili, že s prominutím lidi serou bubliny. Tam to bylo kdysi udělané takhle, že když jste si prostě našli nějakou vesnici, co je tenhle malinkatý Karlštejn tadyhle dole, tak se prostě pak vyvolalo takovýhle ohromný info o tom, co to ten Karlštejn je. A fungovalo to tak, že když ten Karlštejn byl původně jako někde tadyhle ve prostřed té mapy a vy jste klikli na tu ikonku nějakého toho Karlštejna, tak se vybalala celá ta bublina. Takhle to škublo s tou mapou na stranu, překrylo jí to celý. A prostě jako nefungovalo to. A typ byl prostě, že po kliku na ten POI, to je Point of Interest, že by se to mělo otevřít nějak jinak. Na tohle to bylo tenkrát live, to bylo živý. Takhle to vypadal, takhle vypadal report z dalšího kola uživatelského testování, když jsme to opravdu změnili a začalo to vypadat takhle. A lidi s tím rázem začali být spokojení. Mělo to jednu drobnou nevýhodu, že my jsme na to přišli až tady, až když to bylo v provozu, takže jsme se proto rozhodli, že přece jenom by bylo lepší ty věci testovat o trochu dřív, když jsou, dejme tomu, hotový, ale ještě nejsou v provozu, ne, že by to byl ideální okamžik pro testování, ale jako furt lepší, než předtím, kdy je to jako live mezi lidma, tak si to otestovat. A tady vlastně tohle ten posun nakousává nějaký jako první nějaký jako designový framework, který jsme tenkrát s kolegou sestavili, kdy opravdu jsme definovali, že prostě na začátku by měl být nějaký průzkum, ale i třeba jako testování už toho, co máte na stole, pak prostě nějaká informační architektura, my jsme tomu tak ani jako úplně neříkali, tady jsou prostě jenom nějaké jako metody, přesně mapa stránek obsah, že jo, to je v podstatě jako obsahová strategie, když to tak řeknu moderně. Prostě v obsah stránek, wireframe z toho můžete poskládat, nějaký screenshoty, v podstatě grafický návrhy, prototyp a zase na konci testování. Takhle prostě jsme si zjednodušili tenkrát jako náš designový proces. Fungovalo to o něco líp, než to nic, co jsme dělali jako předtím, kdy se vlastně postupovalo opravdu tak, že prostě grafik nakreslil nějakou stránku, já ji vyrobil, pak se to pustilo do produkce a čekalo se, co se stane. Jo? Tak asi tak. Takže nákus designového procesu. No a tím se dostávám vlastně k tomu, co jsem říkal, že to jako nějaký grafik nakreslil, plus možná i trochu popsal. Vizuální design, to je opravdu, přiznávám, jedna z věcí, kterou jsem vlastně v životě nedělal, snad jako třeba tadyhle s výjimkou toho, že jsem zkusil kdysi dávno nějakým způsobem jako refreshnout nebo faceliftovat stream, který v té době vypadal takhle a já jsem s ním udělal tohle, tak to zase tak velký posun nebyl. Tehdy jsem naznal, že to asi není úplně moje práce, byť teda jako na některý zlepšováky jsem docela hrdý, třeba si koukněte tadyhle, jako původně bylo hledání umístěný tady. Já jsem ho takhle přece jenom posunul na nějaké jako prominentnější místo, ale to je furt práce spíš UXáka, než právě jako vizuálního designéra. Jo. Pak jsem zkusil trochu pročistit ty výpisy videí a tak, ale prostě naznal jsem, že tudy cesta nevede. Takže vizuální design nechávám jiným. Strašně rád s lidma, kteří jsou kvalitní vizuální designéři, spolupracuju, ale to je přesně ta oblast, o který jako já dávám ruce pryč, že to nechci tvořit. Jsem schopný to třeba oponovat, ale fakt jako jsem zjistil, že nemám až takovej cit. S tím rozhraním, s tím vizuálním stylem toho rozhraní souvisí v podstatě právě i to mikrokopy. Mám tady další ukázku, tohle se už je jako zase ze života, ještě furt seznamu. Bulvární super.cz, nevím, jestli tam chodíte, ale jestli jste o to už někdy zakopli. Mikrokopy je někdy dost podceňovaný a přitom je strašně důležitý. Tadyhle ten ohromný nápis další články, tak tam kdysi na začátku, když jsme to začali vyvíjet, bylo napsáno starší články. A ono to je úplně logický, ono když na to kliknete, tak se skutečně načtou starší články. Ale nám na to nikdo nechtěl klikat, protože přeci nikdo nechce číst starý články, že jo? Jo, je to strašně malý detail, ale jako opravdu ta proklikovost byla jako mnohem jako nižší, respektive my jsme to pak jako zjistili v rámci uživatelského testování, jako v čem je ten zakopaný pes, jako přeci mi nemůžete cpát starý články, musíte mi cpát další články, já chci víc.
Tohle je vlastně strašně podobný element, akorát tentokrát z webu AVG. Víc článků, dej mi víc článků, jo? To je prostě, já se ještě vrátím o krok zpátky k tomu Supru. Když jsem sliboval jako historky, tak vlastně jsem si vzpomněl ještě na jednu, která se k tomu váže, když jsme měli hotovej super poprvé tu nudli vlastně. Byla uspořádána ještě malinko jinak než jako v současnosti, ale zkrátka přesně, bylo to nějak hotový nějaký demo, nějaká beta naprgana a dělali jsme přesně uživatelské testy. A dorazila nějaká mladá holčina, která jako jsme ji tak nějak jako přivítali, usadili jsme ji k tomu počítači, tam byl rozsvícený seznam CZ jako homepage, myslím, ale bylo to zařízené tak, aby se ten super proklik jako do detailu. Tak jsme jí řekli, no, otevřte si super. Ona si ho otevřela a začetla se. A my jsme byli zticha, koukali jsme, co se bude dít, že jo. A ona přečetla jeden článek, klikla na další, druhý článek, třetí, čtvrtý. Nějak se do toho ponořila, asi 5 minut se s náma nebavila, pročetla si asi 6 článků. Pak se najednou urvala a povídá, jo, a tak co potřebujete, tak se ptejte. A my jsme tam tak stáli, už jsme to nevydrželi, už jsme se jako usmívali a říkali, jako vlastně nic, jako, jo. Protože ona vlastně předvedla přesně to chování, který bylo to chtěný, protože prostě super je služba, která vydělává na tom stráveném čase, respektive zhlédlých reklamách prostě. A když ona nám přečetla, že teda předvedla, že bez jakýchkoliv problémů se chytla do toho kolečka těch článků jako strávila tam čas a přečetla jich docela dost, tak prostě my byli hotoví. Bylo prostě jako, tam vlastně celá ta úprava tenkrát, myslím, spočívala v tom, že původně tenhle ten odkaz další články byl tady dole. Jo? A bylo tam napsáno starší články, tak my jsme právě odhalili to, že to nesmí být starší články, že to musí být další články a posunuli jsme to takhle vejš, protože tohle je top story, kterou ty lidi už třeba často viděli někde dřív. Detail, jo, ale jako chytla se do toho kolečka, byla lapena. Mimochodem, to je taková moje teze, že vlastně existují, když se bavíme o webech, když pominu nějaký jako aplikační věci, ale bavím se jako primárně o webech, tak existují z mýho pohledu v podstatě jenom dva typy webových stránek. Buď to jsou to kolečka pro křečky, kterým jde prostě o ten čas, který tam ten uživatel stráví a potřebují jako chytit a nějakým způsobem v podstatě jako gamifikovat a udržet tu pozornost toho uživatele, aby mu ukázali co nejvíc nejen v obsahu, ale i reklamy. No a nebo jsou to naopak pastičky na myši. To je něco, kam ten člověk přijde a musí naprosto jednoznačně vědět, do čeho má jako ta chudinka myš kousnout, aby ta pastička sklapla a on koupil prostě třeba. Hotovo. Prostě rychle, bezbolestně odbaveno. Jo? Jako, a když se nad tímhle zamyslíte, tak jako na dost webů to pasuje. Prostě buď to jsou to fakt ty kolečka pro křičky, kde ten člověk prostě jako to je Facebook, jo? Prostě kolik času strávíte na Facebooku nebo na Instagramu? Zzz. E-shopy. Pastičky prostě. Teda ten nákupní proces. Ne? Jako jasně, e-shop vás nejdřív potřebuje protáhnout tím kolečkem a pak, když máte dostatečně plný košíček, tak spadnete do té pastičky na myši. Takže tohle je jako ukázka mikrokopy. Ještě si vlastně vybavu jednu historku, jenom si už ní nepamatuju přesně čísla, protože to je taky x let pozdě, ale týká se třeba zboží.cz. Tam jsme kdysi udělali taky strašně krásný redesign, měli jsme z toho děsnou radost a zase prokliky šly dolů prostě. Co se to děje? Co se to děje? Tak jsme přešli, hele, v čem je to jiný než minulý? Je to jako hezčí a jinak to funguje jako stejně a tak. A pak jsme si uvědomili, že právě na takovémhle nějakém buttonu, který byl prostě v detailu toho zboží, tak bylo napsáno koupit. A ty lidi věděli, že jsou na vyhledávači, že nejsou v tom e-shopu. A oni to ještě nechtěli koupit, oni se chtěli dostat do toho e-shopu. Tam dřív bylo napsáno jako do e-shopu, jako, nebo přejít do obchodu, nebo něco takového. A my jsme to změnili, to pitomý copy jenom, jinak to bylo vlastně stejný. To copy jsme změnili prostě na jako koupit. A ty lidi byli úplně zaseklí a nechtěli na tom zboží klikat, protože prostě oni to ještě nechtěli koupit, oni se chtěli kouknout na ten detail v tom e-shopu. Jako odhalili jsme to doslova během pár hodin, změnili text a všechno bylo zpátky při starým, jo? Ale jako to jsou takovýhle záseky, takže ono jako občas se ten ďábel fakt skrývá v detailu a je to jako dost peklo. Tak, jakmile začnete tvořit nějaký větší projekt,
tak v podstatě jako ten oběh té grafiky narůstá a zjistíte, že právě potřebujete nějaký, dneska se tomu moderně opět říká, design systém. Já jsem přišel na to, že by se to mělo možná říkat spíš jako design ekosystém, protože to ve skutečnosti propojuje prostě ty developery s těma designérama, dává to tomu nějaký řád, nějakou strukturu a podobně. Je to možná se vám to, nebo aspoň mně se to zdá, že to je takový to jako prezentovat, že to je teďka strašný wow a je to jako ta next big thing. Upřímně řečeno, z mýho čistě jako sobeckýho pohledu je to must have už aspoň 10 let, jenom to některé firmy ještě nevěděly prostě, jako, nebo některý jako designéři a teď se probrali a složitě budou design systémy. Tohle je jenom taková malá ochutnávka. Měli jsme to něco propracovanější, jo, ale že vlastně to, co je nalevo, tak je prostě vzhled výsledků hledání, v tomhle případě nějaká S dovolená, ale v podstatě se to aplikovalo i na full text v seznamu, aplikovalo se to na jiné vyhledávací služby. Vedle toho krásně nadefinované barvičky, ale co je důležitý, že tam jsou prostě rovnou hexakódy z CSS a ty byly zapsané prostě v nějaký CSS knihovně, která to celý centrálně řídila, že jo, tada. Jsme tam, jako jasně, dneska jsou ty design systémy sofistikovanější, ale vlastně jako v jádru to je. Takže zase, když se stáhnu k tomu, co práce jako designera obnášela, tak nějaký vizuální designer nadefinoval ty barvičky, ale my jsme jako vlastně společně jsme vymýšleli nějakou tu významovost a třeba i konzistenci, aby jsme měli fakt napříč službama seznamů přidat do oblíbených všude jako stejnou hvězdičkou, aby to ty lidi prostě brali na první dobrou, jo? Jak to funguje, takže to už jako je naše práce. Když jsem dohledával právě tadyhle ty obrázky, tak jsem ještě našel na disku prostě tabulku Excelovou, že jo, kde byly záznamy, kde máme jaký nekonzistence na těch službách a jak je postupně opravujeme a tak. Tak, no a posouváme se k něčemu, o čem si spousta lidí myslí, že to je jako to gro UXáků. Myslím si, že už není naštěstí. Fór je v tom, že v té době, kdy já jsem se k tomu jako nachomejtnul, tak to rozhodně bylo potřeba, protože se vlastně ukázalo, že kreslit do nekonečna nový a nový varianty rovnou jako grafiky, rovnou jako pixel perfect grafiky, je neskutečně jako náročný na lidi, na čas, takže potažmo drahý. Protože v té době fakt seznam fungoval tak, že prostě jsme měli, jasně, měli jsme šikovný grafiky, ale prostě byl nápad, ten se naskycoval jako nějak možná na ubrousek nebo tak něco a pak se rovnou otáčel do grafiky, že vlastně ty kluci grafici byli v jedné osobě UXáci, vizuální designéři a prostě hned se snažili všechno zarovnat a hned doladit barvičky a já nevím co všechno. Notabene jim za zády stál, že Ivo Lukačovič jako majitel seznamu, který v té době ještě chodil do práce, dupal na ně, ať je to perfektní, ať to vypadá a tak, ale prostě to byla jako neudržitelná jako situace, takže jsme prostě začali zavádět wireframey, že jo, protože prostě to je hold to zjednodušený znázornění té budoucnosti, který se dá mnohem snáš iterovat, už se na tom dá něco testovat a podobně. Wireframeů je mnoho druhů, tohle je výstup z balsamiku třeba, takže to může vypadat třeba takhle, tady tohle je screenshot, kde i to rozhraní. K tomuhle obrázku jedna důležitá věc, asi nevím, kolik z vás už někdy něco takhle wireframeovalo? Dejte mi ruku nahoru, ať mám nějakou představu. To vlastně není tolik. Pro ty zbylí, co ještě žádný wireframe nedělali, kdybyste se náhodou do nějakých pouštěli, tak je fakt dobrý je dělat takhle hnusný a černobílý. A to proto, aby vám lidi dávali feedback na ty funkce a na ten obsah a ne na tu formu. Protože když ty wireframey uděláte moc vytuněný, moc vyvoněný, tak lidi se začnou soustředit na tu formu a začnou komentovat, a tato ta modrá se mi nelíbí, a tato to by mělo být o trochu víc vpravo a tak. Ne, jde vám o to, co tam je, prostě co tam leží, běží, že tady prostě nějaký tlačítko, tadyhle nějaký tlačítko a tak, jako vám v tu chvíli ještě nejde o to, jak to vypadá. Wireframe může vypadat taky takhle, aby bylo pochopitelný, co to jako je, že tady prostě jsou nějaký záložky a pod tím je nějaký detail a nějaký podmenu.
nebo že tady jsou ty záložky řešeny jako takovýhle panílky rozklikávací varianty na mobilech. Jo. Pro znázornění myšlenky je často furt nejrychlejší tuška s papírem, prostě takováhle rychlá skica. A pak i pro tu následnou debatu nad takovýmhle obrázkem s váma nikdo nebude řešit, že ta zelená je málo hrášková nebo něco takového. Jo, to je realita. Tyhle panely pak byly zelený, ale jako jo, wireframe může vypadat taky takhle. To je právě už ten moc vyvoněný. Ale jako furt to fungovalo, protože tohle se to používalo už právě nějaký, tohle se už se přehoupáváme do mý kariéry jako v AVGčku, to jste asi poznali. V současnosti je to Avast, že jo, před pár lety se ty dvě firmy koupily, ale vlastně i tohle je vlastně wireframe, jenom používá už jako právě reální barvy, reální grafický prvky a tak. A taky se to dá dělat. Já vám tady na těch třech obrázkách ukazuju, co všechno se za ten wireframe považovat dá. Fór je v tom, že když nemáte dobře zvládlý nějakou tu jako grafickou knihovnu, tak rychle nasekat takovejhle relativně hezký wireframe je jako problém. Jo. Proto je právě lepší dělat radši takovýhle ohyzný, protože tam vám přesně ty lidi nekomentujou ty grafické detaily. Tak. A v souvislosti s těma wireframama tady mám uvedený nějakou analýzu proveditelnosti, v podstatě proof of concept. Mám to tady proto, že ty wireframy jsou často ta první věc, kromě nějaký napsané specifikace, která už se často v dnešní době ani nepíše, protože se všechno zachytuje v nějakých storkách nebo epikách, v nějakém backlogu. Ale vlastně wireframy komunikují směrem k vývojářům tu chtěnou funkčnost. Ještě se nehejbou, ale už ukazují, co ta věc plus minus má a nemá dělat. Takže vlastně v tu chvíli se dá začít řešit to, jestli prostě je na to backend připravený s databázema a jestli prostě máme přístup ke všem datům a podobně, jestli ke všem datům, které jsou zachycené v tom wireframeu, když už je nějaký detailnější. Takže to je jenom tak jako návaznost, jaká tam je. No a mám tady znova testování použitelnosti. Protože proč? Protože tak, jak jsem říkal, že tady tohle testování použitelnosti je takový to OK, tak to otestujeme těsně předtím, než to pustíme ven, aby to tady nebyl průšvih. Tady ty wireframy nám opravdu dávají možnost testovat nějaký koncepty s živýma lidma dostatečně brzo, dřív, než jsme strávili hromadu času laděním nějakého pixel perfect designu na to, aby jsme zjistili, že to je celý jako na houby všechno vylejt a znova, že jo. Takže prostě radši testuju levnej, rychlej, byť teda hnusnej wireframe, kterýmu lidi rozumějí, než něco jako tip-top, na čem jsem strávil hromadu času, do čeho už jsem sám zamilovaný. Tam funguje takový, ty slyšeli jste někdy, co to je jako IKEA efekt? Že prostě lidi mají ten IKEA nábytek tak rádi, protože se ho sami těma rukama smontovali, že jo? To je prostě ono, jako. Teď si představte toho grafika, který prostě stráví 14 dnů laděním nějakého pixel perfect designu a pak přijde výzkumník a řekne mu, znova. Tak to se jako, že jo, to se strhne boj prostě o to, jako ne, teď to není tak blbý, ty lidi jsou blbí, jako, že jo, to je klasický argument. Já jsem genius, jako, a oni jsou ty, kteří to nepochopili, že jo? To je klasická argumentace. Do wireframeů, které jsou rychle načmáraný nebo rychle nasekaný nějakým nástroji, se jen tak nikdo nezamiluje a dají se snadno vylejt. Tohle je jeden z těch principů, kterým se vlastně dnešní jakože moderní vývoj nějakých digitálních služeb a produktů řídí, že vlastně chceme tu chybu, kterou jsme udělali, odhalit co nejdřív, dokud nás nestála moc času, potažmo peněz. Jo. Že jsme nějakou chybu udělali, je téměř jistý. Jo. Jako, není nikdo fakt tak dobrý, aby na první dobrou navrhnul prostě něco, co prostě z čeho si všichni sednou na zadek. To se prostě nestává, jako vždycky tam něco někde skřípe více či méně a je právě jenom na nás, aby jsme to odhalili co nejdřív. A k tomu tyhle metody pomáhají.
Tak. No a když máme teda jako wireframe, oni mají tu nevýhodu, že jsou statický, takže pak je potřeba nějakým způsobem řešit i ty interakce na té stránce. A to se dá taky jako aspoň v nějakém základu řešit prostě zase nějakýma náčrtama. Tohle pro vaši ilustraci je vlastně návrh ovládání mapy CZ, když se přicházelo s tohle je ten 3D pohled a tohle je vlastně jako street view, že jo, kupé, kdy tady tohle je pohled z jakoby letadla na nějaký objekt a já si ho potřebuju jako obletět, potřebuju se ho třeba přiblížit, potřebuju změnit na náklon, tak tomu bylo tohle rozhraní. Tohle je pro změnu, že stojím na ulici a rozhlížím se okolo, k tomu byl návrh takovýhle rozhraní. Jo. Ne, jako, od té doby už se pochopitelně jako nějakým způsobem změnilo. Každopádně ten prvotní návrh těch interakcí může vypadat nějak takhle, že jo? Tady mám prostě ty akce, tady mám nějaký rozhraní k tomu, ale fora je v tom, že na tomhle to neotestuju s lidma, že jo? Já jim to můžu ukázat v duchu, jako, ale dává ti to smysl? Jo, dobrý, dává, že jo? Tak to jako není úplně ten feedback, který, nebo teda jako není ten validní feedback, který bychom chtěli. A tím pádem se dostáváme fakt k prototypování, že v podstatě nějaký wireframey, jakmile jsem schopnej rozhejbat, tak abych je zase mohl zapojit do testování použitelnosti, tak to je to ono, jo? Tam to začíná těm lidem dávat smysl. Ještě později, když už si hrajeme třeba s nějakou tou grafikou, tak se dají dělat i jako hi-fi prototypy, že fakt se berou ty krásné grafiky a jenom se nějak fejkově rozhejbávají, aby si to ty lidi mohli ošahat. Možná vám to přijde zbytečný, ale zase jo, chcem udělat chybu co nejdřív a mám pro vás příklad, který tady sice nemám jako vyfocený, ale zase je to jako další historka. Takhle jsme v AVG třeba testovali naše marketingové stránky s nabídkou produktů, že si lidi proklikávali nějakou tu grafiku a nešlo ani tak o to, jak to funguje, v tomhle případě nešlo o takovou tu použitelnost, ale šlo o tu vrstvu nad tím, o ty emoce. Protože AVG jako antivirová společnost musí působit důvěryhodně, že jo. Prostě ty lidi musí věřit tomu, že to, co si koupí za drahých, já nevím, 20, 40, $60 podle toho, jakou si vybrali subscription, takže jim bude fungovat, že je to jako ochrání, že to bude prostě to bezpečný, že si kupují to bezpečí. A teď my jsme právě jako hledala se varianta, jestli je to radši ta blankitně modrá nebeská klid, takový ten nebeský klid, anebo jestli je to ta temná, skoro černá, hackerská, jako co na ty lidi působí víc. Jo? A na tohle právě už je potřeba, tohle s wireframem neuděláte. Že jo? Na tohle už potřebujete ty návrhy, ty grafiky a ideálně právě aspoň trochu rozpohybovaný, aby si tím lidi trošku jako prošli a nějakým způsobem to na ně zapůsobilo a byli schopní na to přes nějaký jako projektivní techniky třeba nebo tak dát feedback. Jak vidíte, proces nám pomalu, ale jistě kyne. Nějaké otázky? Nebo respektive, jaké máte otázky? Dobrý zatím. Tak jedem dál. Prototyp. Já tady mám vlastně jenom jednu takovouhle fotku, na kterou je blbě vidět, ale já vám tady jeden prototyp ukážu. Tenhle jste, ono to je blbě vidět, ale jenom je to vlastně ukázaný, že tady nahoře je fakt jako původní skica, tenhle je fakt jako wireframe a tohle je už prostě nějaký jako vizuální design rozchozený do prototypu. Ale já se teďka s dovolením zkusím přepnout do skutečného prototypu, který není až tak složitý, ale mám k němu další historku. Tak, kam já jsem si to nachystal do prkínka. Tam tady. Tak. Tada.
Tak, tohle 100, ono to má trošku hnusnější fonty, než to mělo, když jsem to vyráběl, protože já teďka prostě nemám nainstalovaný fonty, ale právě o to nejde vůbec, jo. Tohle je v podstatě jako rozhejbaný jako wireframe do nějakého prototypu supportního centra AVG. Prostě když máte nějaký problém s AVG produktama, můžete navštívit prostě support centrum, který by vám mělo pomoct, jo. A není to jediná cesta, jak se domoci pomoci. Tenkrát to fungovalo tak, že aspoň platící zákazníci nám mohli i zavolat, jako na helplinku, že jo, klasicky. Případně mohli i chatovat, jako s živým člověkem na druhém konci drátu. Fór je v tom, že pochopitelně je to tak, že ten, kdo vám volá, toho je nejdražší odbavit, protože můžete mluvit, ten operátor může mluvit v jednu chvíli vždycky jenom s jedním volajícím. Schopný operátor obslouží třeba 3 lidi najednou na chatu a nejlepší je pochopitelně, když by se ty lidi obsloužili sami. A zadání pro tohle support centrum tenkrát znělo, hele, zařiďte, aby nám ty lidi nevolali. Jo, aby prostě jako aspoň ne ty, ono tam byly ještě i fóry, že volali i ty, kteří neměli zaplacíno a podobně. A tak jako tak jsme se do toho pustili. Já nebudu teďka řešit úplně to, jak jsme to řešili jako architektonicky, ale pak jsme prostě zkusili i prototyp. Takže já mám prostě problém s nějakým Windowsovým produktem, tak se na to kliknu, jo, dobrý. Mám problém tadyhle s internet security, kliknu na to. Tady je ještě nějaká screen, já už si to úplně nepamatuju, tohle je vlastně jenom výběr jako z jakou verzí, jestli mám tu unlimited nebo něco jiného. Každopádně tady se dostanu. Jo, tohle je ta unlimited, já zkusím tu druhou ještě. Takhle se tím dá klikat, jo, AVG Internet Security, get more help. A tady je kouzelná otázka, používáte teďka nějaký placený AVG produkty? Ne, zkoušeli jsme to, pomozte mi. Tady je super, super, jako bohužel jsme tenkrát navrhovali takový to jako nazdár prostě. Nemáme pro vás ten support, jo? Prostě musíte upgradeovat, ale dá se jako zaplaťte, nebo případně můžete zkusit něco jiného, nebo můžete zkusit sociální sítě, nebo si zase tohle z toho dole, ten banner, to je zase jako zaplaťte, jo? Tak to je takový jako hodně, hodně šíjen. Já zkusím teďka, co se stane tady, jo? Tady už je to slepý. Ale vlastně tohle co jsme zkoušeli, pak je tady případně jako rovnou záložka, jako máte problém jako s licencema, s placením nebo tak. Přiznám se, zabralo to. Zabralo to víc než všichni, nebo líp než všichni čekali. Lidi přestali volat a byli zase naštvaní. že se jako nemůžou dovolat a tak. Takže pak jsme to zase trošku jako zmírňovali, tohle. Jo? Ale vlastně já vám tady na tom chtěl ukázat jako ten prototyp, jak se na něm právě dala odklikat i krásně ta cesta toho uživatele ze stránky na stránku, jak jsme ho vlastně jako nuceně honili od čerta k ďáblu. Nejsem na to moc hrdý, ale takový bylo zadání. Na co jsem hrdý, že jsme to zadání splnili asi na 120%. Jo? Že někdo prostě vyřknul přání, jako hele, ať se k nám nedovolaj, a my jsme to prostě zvládli jako úplně, úplně perfektně. A jak říkám, pak jsme se to sami po sobě i spravili, jo? Pak se to zase hezky skorigovalo tak, aby to nebylo tak tvrdý, aby to nebylo tak, tak jako hrozný. Tak, konec technologické přestávky. Pokračujeme. Dostáváme se k uživatelskému výzkumu, respektive tadyhle úplně na začátku je dobrý si udělat nějaký jako očuchání situace, ale teďka chci mluvit hlavně tadyhle o tom uživatelském výzkumu, protože proč? Tak jak šel historický vývoj, tak se fakt zjistilo, že prostě byť jsme experti, byť prostě máme už nějaké zkušenosti, tak skoro nikdo fakt není schopný od boku odhadnout ty reální jako potřeby lidí a ten reálný kontext a podobně. A to znamená, že dřív než se pustíte do nějakého prostě wireframeování nebo nějaký jako prostě chci nakreslit novou službu, už vím, že potřebuji nejdřív udělat rychlé wireframy, aby mě to nestálo tolik času a peněz, ale vlastně nevím jak, tak je právě potřeba nějaký jako startovní uživatelský výzkum. Jak jsem vám říkal, součástí mé kariéry byly i fakt nějaký období, kdy jsem jako dělal spíš a víc uživatelský výzkum než design. A z tohohle období je zase tahle historka. Teď se zase na chvíli vrátíme do seznamu.
Tohle je už trošku starší screenshot, ale ona ta služba S-Auto vypadá plus minus furt takhle. Jo. To, co je vtipný, je, že vlastně to, co jako je funkční, hlavně pro lidi, je jenom tadyhle ten zarámovaný rámeček, že tohle je reklama a tohle je nějaký jako nedůležitý bordel. Tak jako ilustrace, jak takovýhle služby fungují. Ale proč to tady zmiňuji z těch důvodů toho uživatelského výzkumu? My předtím, než jsme to vůbec začali kreslit, tak jsme právě udělali výzkum a byli jsme prostě schopni dát dohromady takovýhle jako základní parametry, které jsou důležitý pro lidi, když hledají svý vysněný vojetý auto. A já vím, že to zní jako divně vysněný vojetý, ale prostě jako spousta lidí si kupuje vojetý auto, já taky, nemám s tím problém, ale ty lidi právě mají v hlavě nějaký mentální model toho, co chtějí. Diesel, kombik, červený, jo, a pak to ještě často pokračuje, že by to třeba měla být i čtyřkolka a podobně, a oni vám to ani třeba neřeknou, pak se diví, že ta služba nevrátila to, co oni mají v té hlavě. Jo? A jo, jak to, že to tady není? A vy říkáte, jako, a co tam má být? No ty čtyřkolky, a teď byste to tam nezadal, že chcete čtyřkolku. Že? Ne, to jsem teďka trochu odběh stranou. To jsou už ty detaily, to je ta pozdější fáze toho výběru, ale prostě my jsme byli schopni vydestilovat takovouhle sestavu jako parametrů, že jasně začíná značka model, cena, ne to, výkon, pohoda. To se skutečně tenkrát udělalo a tohle je vlastně něco prostě zase mezi wireframem a grafikou, prostě tadyhle vidíte, že třeba ty ikonky jsou ještě zatím všude stejný, tadyhle nejsou žádný loga, ale už to má tu strukturu, už je to něco, co ukazuje, jak je ta služba, jak by měla fungovat. Tadyhle vidíte teda ty značky, k tomu byly pak, když si zakliknete značku, byl tam výběr modelu, tady jsou právě ty ceny, roky a tak. A trefili jsme to vlastně docela dobře. Vzali jsme tohle po výzkumu, to bylo nachystané, vzali jsme to na uživatelské testování a zjistilo se, že tam prostě evidentně jsme prostě vynechali karosery, že lidi prostě potřebují, jestli je to sedan, hatchback, kombik a tak. Ale vlastně tu základní sadu parametrů jsme fakt zvládli nastřelit z uživatelského výzkumu, pak jsme udělali testy a pak jsme to vystřelili do světa a vlastně když se na to kouknete, tak tam myslím, že poslední, co tam nebylo a přibylo časem, bylo ještě tadyhle palivo, jo, ale vlastně a my jsme tam dřív měli, no nic, já už se nebudu vracet. Tadyhle sestava prostě je vlastně stará, nevím, 7, 8, já vlastně už nevím, kdy tohle jsme dělali, ale ta služba takhle běží furt a jasně, ona by asi zasloužila nějaký facelift nebo nějakou jako obnovu, ale já jsem přesvědčen, jak znám seznam, tak kdyby ta služba nefungovala a nevydělávala, tak už ji změnili. Ale ona prostě jako funguje, ona pro ty lidi funguje. Ty lidi jsou tam schopní najít si ty vojetý auta, který si koupějí a to je celý. Takže vlastně já už jsem přes 5 let ze seznamu venku a tohle určitě nebyla poslední věc, kterou jsem tam dělal a celou dobu to jako běží a evidentně jako funkčně. Takže jasně nějaký dílčí změny se tam děly, ale ta základní mechanika je stejná. Proč o tom mluvím? Kvůli tomu, že prostě přes ten uživatelský výzkum jsme si ušetřili čas na to, aby jsme nastřelili správně tady tu stránku. Tak, já mluvím většinou o kvalitativních metodách, protože těm se já věnuju jako radši v podstatě přiznám. Na druhou stranu nejsou mi cizí ani kvantitativní metody, byť s nimi většinou potřebuji pomoct. Tohle je spíš takový jako self-promo částečná tip pro vás. Kdybyste chtěli vědět, jaký byl stav jako UXácký komunity v Čechách před zhruba 2 lety, tak navštivte Humans of UX.com, byl to velký online dotazník, výzkum, je prostě jako co umíme, jaký máme vzdělání, kolik za to bereme peněz, jakou máme praxi a podobně. Tohle je screenshot připravených grafů, všechno najdete na té webovce. Docela mě to taky naučilo, jak pořádně dělat jako kvantitativní výzkum. A zároveň vím, že se mu radši klidně vyhnu. Ale takhle, to, jako skoro všechno, o čem tady mluvím, to je dobrý point.
všechno, o čem tady mluvím, tak je většinou sakra týmová práce. Jo? Málo co user experience designer nebo jiní lidi dělají solo v dnešní době. Jasně, jsou nějaký unikorni, jasně, jsou nějaký menší projekty, které jsou one man show, ale většinou, jakmile to začíná být aspoň trošičku složitější, tak jako málo co děláte jako cool v platě. Tak. A třešinka na dortu. Mám to zařazení tadyhle na konci, protože to je fakt takový jako edge case, který vám chci jako ukázat tak nějak pro zajímavost. Eye tracking. To je metoda, která stojí tak nějak jako na pomezí kvality a kvantity, protože se většinou nedělá s úplně moc lidma, na druhou stranu ty lidi jsou docela dobře měřitelný. A já vám tady zase povím, co jsem s tím dělal. A tohle pro změnu je jedna z posledních věcí, co jsem vlastně dělal v Seznamu, než jsem ho opustil. Možná si to pamatujete, možná ne. Každopádně bylo určitý období, kdy Seznam plánoval nasadit takovýhle dlaždicový výsledky hledání. Že by prostě ty výsledky hledání byly vyřazený takhle. Tadyhle to jsou nějaké reklamy, tady jsou další výsledky hledání. Plán byl, že tam budou krásný, velký náhledy těch stránek, jako aby ty lidi věděli, do čeho jdou a že to bude jako působit důvěryhodně a nevím co všechno. Já jsem vzal nějakou hromadu lidí, jakože asi 30, tak něco, jako už to bylo jako relativně nad tou hranicí nějaký té důvěryhodnosti, vyváženě chlapi ženský a tak. A udělal jsem s tím nějaký eye trackingový měření, ze kterého byly takovýhle heatmapy. Ty jsme používali relativně běžně pro hodnocení třeba layoutů obsahových služeb, jako prostě stránka s novinovým článkem a tak. Ale tady jsme udělali tentokrát něco trošku jiného, nebo respektive tohle jsem dělal fakt vlastně sám, tak tady bych asi neměl mluvit v množeném čísle, to je jedno. Já jsem označil ty jednotlivé pozice jako takzvaný area of interest, prostě oblast zájmu, očíslovaný. A přesto jsem se byl schopný dostat k takovýmhle datům. Tohle nejsou počty pohledů na tu kterou pozici, ale tohle je dokonce ta matice jako těch přechodů mezi pozicema. Čili lidi začínají tady na jedničce a nejčastěji jdou na dvojku a nejčastěji se od ní vracejí. Ty zelený jsou přechod jakoby vpřed, k vyššímu číslu, ty červený jsou pak návraty, jo? Takže pak je tady třeba zajímavý vidět, že tadyhle je hodně tlustá ta čára, že lidi se z pozice číslo 4, čili první pozice v druhém řádku, vracejí dost sem, tadyhle vykukuje taky docela silná červená, to pak mám i jako odfiltrovaný někde, to je jedno, já vám to jenom ukazuju jako co se z takového měření taky dá vytřískat, jako ten pattern. A dají se z toho usuzovat různý zajímavé věci. A zpracoval jsem i hromadu jiných grafů, ale to, co mě tam jako docela praštilo do očí, bylo to, že když jsem vlastně nějakým způsobem vynes časy strávený nad těma jednotlivýma výsledkama, tak to vypadalo takhle, kdy ta zelená čára je jako ten maticový full text, to, co jsem vám ukazoval, červená čára je standardní full text a modrá čára je Google. Jo. A tady je vidět, jak vlastně ten Google chce nechce je nejrychlejší a ten maticový full text je nejpomalejší. Ono to vlastně vyšlo takhle. To byly vlastně nějaký průměrný časy, co ty lidi věnovali těm výsledkům. Tady byl ten eye tracking důležitý, protože prostě přes full text Seznamu protejká strašné množství lidí a je to věc, která je strašně blbě testovatelná, protože představte si tu scénu, že vám uživatel před váma zadává nějaký dotaz, dostává stránku s výsledkama a hned v zápětí na nějaký klika. A tam jakýkoliv interview, jako popovídat si s ním, a na co koukáš teďka a na co koukáš potom a podle čeho se rozhoduješ, totálně ničí ten zážitek. Tohle je prostě situace, kdy podle mě ten eye tracking má místo, zvlášť když se ještě dají dělat takovýhle měření. To prostě, kdybyste chtěli tohle nějak změřit jako se stopkama v ruce, tak to nedáte. Udělal jsem z toho nějaký závěry. V podstatě co bylo jako docela nebezpečné, bylo, že prostě celková doba se protáhla zhruba o 2 sekundy, čili v podstatě o 40%. Tohle jsem přednes v Seznamu a šel pracovat do AVG.
Ještě jsme se popovídali s ředitelem, říká, hele, jo, jako vypadá to, že to je pomalejší, ale jako kluci mají zelenou k tomu, ať pokračují s vývojem, ono se to jako nasadí a uvidíme. Já říkám, OK, jako to je manažerský rozhodnutí, vyzkoušejte to, uvidíte. Jako. A vlastně pak jsem odešel, pak to seznam vyzkoušel, ještě jsem slyšel, že se na tenhle projekt nakoupili servery asi za 80 milionů, pak se to nasadilo do testovacího provozu na Slovensku a pak už se to dál nikam nenasadilo. Tipuju, že se ve ostrém provozu přišlo na to, že ten čas ke zpracování těch maticově rozmístěných výsledků je prostě moc dlouhý a tím pádem lidi málo klikají a tím pádem celková výkonnost seznamu jako nosiče nějakého reklamního sdělení je nižší a tím pádem za to klienti budou méně platit. Nevím, to už jsem tam nepracoval a ještě jsem se na to nikoho nedoptával. Ale jako to, co je fakt, je, že prostě ten maticový full text nebo respektive ty maticový výsledky nikdy nebyly nasazeny, byly nejdál se dostali do testovacího provozu na Slovensku. A zároveň podotýkám, že já jsem o eye trackingu napsal diplomovou práci svoji, jo, tak to vypadá, že to je moje zamilovaná metoda. Ne, není. Já jsem jenom chtěl prozkoumat, jestli je k něčemu dobrá nebo není. A zjistil jsem, že dobrá je, ale jenom v takovýchhle právě extrémních případech. Na spoustu jiných případů vám úplně bohatě stačí právě třeba uživatelský testování nebo analytika nebo jakýkoliv jiný mnohem dostupnější a mnohem lacinější metody. Určitě nemusíte brečet, že na vašem projektu nikdo neskusil naměřit eye tracking. Dám jako v extrémních případech použití, jako jsou prostě takovýhle rychlý operace, to je dobrá pomůcka, ale jako v běžném provozu, které jako běžně velké firmy, která nemá prostě hromadu jako peněz na rozhazování na takovýhle extrémní měření, to nemá cenu. Tak, jdeme dál. Informační architektura, potažmo obsahová analýza. Když prostě máte nějaký větší projekt, tak často si nevystačíte s tím, že nakreslíte pár wireframeů, ty pospojete, rozklikáte, že byste prostě tady ty wireframey přes nějaké interakce dotáhli do těch low fidelity prototypů, ale prostě u větších věcí už musíte řešit, jaký všechen obsah tam má být publikovaný a potažmo do jaký informační architektury se to má zanést. Tady mám co? Strukturu e-mailu, to ještě není tak divoký, nějakých, že zase pár let stará, ale prostě jako co se tam vlastně jako děje, jsou nějaký adresáře, nějaký nastavení a tak. Nebo tady mám strukturu avg.com, to už je trošku divočejší, trošku jako se to zanořuje dohromady a tak. K tomuhle možná asi ani nemám žádný historky, to se omlouvám, to vám tady ukazuju jako prostě další střípek toho, co taky dělají user experience designéři, že prostě by měli řešit i nějaké třídění v obsahu a jeho strukturu a tak. Jsme na půdě KISKu, určitě tomuhle rozumíte líp než já. Zmiňuji to tady, že prostě, jak jsem říkal na začátku, že UX je multioborová záležitost, tak tohle je jeden z těch případů, kdy je dobrý o tom vědět, že to tam taky prostě zapadá. User flow. U toho se zastavím schválně s tím, že aspoň já strašně rád kladu user flow ještě před tu informační architekturu. Protože mě zajímá, jaký jsou ty kýžený kroky, které člověk chce udělat, aby došel k cíli. A já podle toho mohl navrhnout tu architekturu. Případně jaký ty kroky už člověk jako dělá. Jo? Jako, a buď to user flow se dá totiž vnímat ze dvou konců, buď to je to z toho pohledu, co už se děje a já to jenom potřebuji vyzkoumat a zdokumentovat, jaký kroky člověk podniká k tomu, aby dospěl k řešení jeho problému. Prostě chci něco najít na webu, tak kudy jdu, ťap, ťap, ťap. Po nějaký cestičce, a nebo se to dá vnímat z toho konce, že já to chci navrhnout a chci to navrhnout třeba takhle. Tohle je jenom malej kousek z AVGčka, nějaká postupná registrace, úplně vám to tady vysvětlovat nebudu, ale v podstatě jde o to, jako, že člověk prostě to jo,
Řekne si, že chce trálku, prostě přistane nějaký stránce, toho pošle někam do nákupního košíku, pak je tam nějaká děkovná stránka, nějaký e-mail, ha, je tam heslo, není tam heslo, buch, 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 prostě nějaký sled kroků. Občas jste asi zaslechli třeba poučky, že nic by nemělo být dál než na 3 kliky a podobně. Houby. Lidi jsou schopní následovat smysluplnou cestu poměrně dlouho, ale důležité je to slovo smysluplnou. Musí věřit tomu, že ta cesta, po které se vydali, dovede k tomu kýženému cíli. Proto taky je sakra rozdíl mezi menu a navigací. Když vám někdo řekne, dejte mi na web menu, tak si vždycky představte, že jste večer v restauraci a máte si z menu, co vám přinesli, taková ta buch bichle, prostě, která obsahuje 60 různých pokrmů, které se jmenují skoro všechny stejně, že si z toho máte něco vybrat. To je menu, jo? Navigace je taková ta cedule u cesty, co říká Brno tudy. Jo? A je to jasný, prostě jsem na křižovatce a Brno je doprava. To je navigace. Vy chcete lidem navrhovat navigace, ne navrhovat menu. Jakmile prostě lidi zavalíte těma jako tlustejma bichlema s těma x položkama, tak budou ztracený. Dokud lidem budete ukazovat Brno tudy, furt tudy, tudy, tak je vlastně relativně jedno, kolik stránek projdou, protože oni furt věřejí, že na konci té cesty se dostanou do Brna. Taky jsem sem dneska dojel. Jo? Můžete si to představit fakt i jako tu navigaci v mobilu, která vám říká levá, pravá, rovně a tak. Vy chcete uživatele navigovat, ne jim dávat na výběr z menu. User flowback taky může být znázorněný třeba takhle. Tohle je celá skládanka z už jako screenshotů, nebo screenshotů, tohle byly jako wireframey vlastně oscreenshotovaný a poskládaný do nějakého řetězce. Zase dá se to řešit různě. Důležitý je, že takovýhle zorientování se v té posloupnosti těch uživatelských kroků vám buď pomůže odhalit, kde jsou tam nějaký skrytý jako pastičky, kde prostě to jako přestává dávat smysl a právě přestává fungovat ta navigace, přestává fungovat to Brno tudy. A nebo vlastně to je v případě, když jako mapujete stávající stav, nebo vám takováhle mapa právě pomáhá vytvořit ten stav budoucí. Tak, no, a já jsem, jo, dobrý. Tadyhle nám se objevuje taková jako záhadná věc na konci. Trocha bordelu. Já jsem sem zařadil další linku. Tohle je prostě nějaká definice minimal viable productu, to je to, co chcem vrhnout na trh a už to doručí nějakou hodnotu. V podstatě s tím balíkem od uživatelského výzkumu přes nějaké navržení toho uživatelského flow, architekturu, wireframe, prototypy, jste schopný začít něco vyrábět a ideálně to prostě v nějakém tady agilním rytmu dovést až třeba k nějakému AB testování, kde prostě už mám tu službu právě běžící a už ji chci ladit, už ji chci tunit. Jo? Už to není jenom o tom, že jsem to vyrobil, vrhnul na trh a opustil. Ne. Vyrobil, běží to a chci to mít lepší. Mimo jiné, tohle je jedna z docela důležitých jakoby myšlenkových posunů, který by bylo dobrý, kdyby jsme si tak nějak všichni jako uvědomili. Často se říká, že vyrábíme digitální produkty. Je to sice jako hezký, ale z mýho pohledu vlastně jako zastaralý, protože produkt je tohle. Prostě přijdu do krámu, je to tam na poličce, já si to vezmu, je to konstantní v kvalitě balení. Já to prostě zkonzumuju a je to hotovo. Jako nějak se to nezměnilo, nevylepšilo, neposunulo. Pak máme služby. Služby jsou vlastně takový tekutý. Že? Služba je nepřenositelná, služba je konzumovaná v tom okamžiku, kdy ji využívám, ale to má tu výhodu, že ta služba se může měnit jasně v dobrým i ve zlým. My chceme, aby se měnila v dobrým. To znamená, že to, co bychom měli dělat, není dělat digitální produkty, že prostě
náš zákazník si jednou za rok přijde koupit novou krabici Windows nebo nějakého antiviru nebo něčeho takového a pak to má celý rok stejný. Ne, směřujeme prostě k digitálním službám, že jo? Prostě já tu, ten zákazník si ode mě kupuje tu službu a ta moje služba spočívá v tom, že já mu to udržuju nejenom v chodu, ale průběžně mu to i vylepšuju tu službu a průběžně to ladím na základě jeho potřeb, přizpůsobuju se mu a podobně. Takže jako zkuste si prostě přehodit v hlavách výhybku, že prostě software by neměl fungovat tak, jakože se to dopíše, pak se to v uvozovkách vypálí na CDčko, odešlo, je to hotový. Ne, prostě software by měl fungovat tak, že se prostě jako napíše, nasadí, zjistí se, co tam funguje a nefunguje a rozjede se prostě nekonečný cyklus vylepšování. A k tomu vylepšování jsme schopni se dostat přes nějaký AB testování. Tohle, co vám tady ukazuju teďka, jsou dvě stránky vedle sebe, kdy ta vlevo je náma vytvořený nákupní košík pro AVG. On je takový specifický, že se v něm dal koupit vždycky jenom jeden produkt, aby to šlo fakt sakra rychle. A to vpravo je nějaká verze, kterou nám chtěl dodat nějaký vendor jako externí dodavatel. Bylo výhodné to koupit od toho externího vendora z technologických důvodů, z designových už méně. My jsme se tady s tou stránkou docela jsme se s ní jako vyblbli. A z původního starého stavu, kdy vlastně nákupní proces AVG, kdy si obsahoval asi 4 kroky, tak my jsme to zkrátili na 2, že vlastně člověk jenom přišel, vybral si, zaplatil a v druhém kroku bylo řečeno, a dobrý, máš to, jako jo, prostě hotovo, prostě dvoukrokový nákupní proces, docela pohoda. Měli jsme v plánu právě tu skránku ještě trošku zkrátit, no ale pak prostě staly se nějaký změny. Nasadilo se tohle. Ta naše stránka oproti tomu původnímu stavu zlepšila prodej asi o 20%. Pak přišel tadyhle ten vendor a vedení bylo zvědavý na to, jestli se dokážou vyrovnat té naší stránce. A oni se propadli právě zhruba o těch 20% dolů, jo? Jenom na designu v podstatě. Funkčně to bylo stejný. Pak se to ladilo postupně, až to nějak jako dotahovali a tak. Jo? Ale vlastně ukazuju vám to jako příklad poměrně velkýho, ale chce nechce AB testu, byla varianta A a varianta B. A to, co my jsme předtím jako pracně vyladili, jakože třeba právě tam nejde jenom o to, aby to ty lidi koupili, ale aby to byli schopni i nainstalovat, začít používat, aby to nereklamovali, aby nechtěli peníze zpátky. Takže ta thank you page, která říká, jak dál, my měli takovouhle, vendor dodal tohle. Jo. A zase prostě to naše flow prostě fungovalo o zhruba 20% líp. Jak dodávám, jasně, pak se to ladilo a tak, ale tohle je vlastně příklad poměrně velkého AB testu, kdy se rozhoduje, s kterou tou verzí jako pokračovat nebo nepokračovat. Tak, service design, nezapomeňte prosím na to, že flow na webu často může být součást nějaký větší služby. Zkoušeli jsme s Martinem Koptou otestovat univerzitní knihovnu ve Zlíně, takže jsme udělali prostě opravdu řízený průchod s nějakýma studentama, kteří se zkoušeli zaregistrovat, půjčit si knížky a podobně. A pak vlastně jsme ladili nejenom webový rozhraní toho půjčovního systému, ale přišlo se třeba na to, že tam lidi potřebují nějaký jako rychlý tipy a triky, jak co v té knihovně zařídit, nebo jsme vylepšili lokální navigační systém. Pak tadyhle vidíte, jakože kontextově prostě tady tohle nějaký půjčovací kiosek, tak tady jsou zase jenom specificky ty konkrétní letáčky, které v tu chvíli potřebujete. Jasně, ladil se trochu i ten systém, co byl jako softwarový, ale ladili jsme i tu offline část. Nezapomeňte prostě na to, že prostě jako designéři byste teoreticky měli mít vliv na celou tu journey toho člověka. Tady se fakt prolíná fyzický a digitální svět, proto tam zmiňuji service design. Tak, no a tady se dostáváme k tomu, že občas je potřeba ten servis nějak nadizajnovat a na to používáme Discovery workshopy a tady se dostávám k tomu, co dělám v dnešní době.
Ten for je v tom, že vlastně často, aspoň v prostředí jako MSD, fungujeme tak, že já jsem sice expert na design, ale absolutně nerozumím tomu, na co jsou experti tými kolegové. Jako to je prostě nějaká chemie, prostě nějaký dlouhý molekulární sloučeniny a teď oni potřebují vizualizovat nějaký data, který prostě blablabla, jo, jako složitý prostě většinou. Nebo jsou to nějaký právní procesy, nebo cokoliv. Zkrátka, já jsem expert na design a metodologie a podobně, ale oni jsou experti zase v té jejich doméně. A cílem je v rámci společného úsilí udělat takový setup, aby vlastně ty lidi, kteří nejsou designéři, byli schopní nadizajnovat řešení, které jim pomůže. A my na to používáme metodiku Double Diamondu, kdy první diamond je v podstatě o tom, že potřebujete pochopit problém, a druhý diamond je, jasně, ještě teda definovat, jakou hodnotu vlastně, nebo jak, no, jasně, jakou hodnotu chcete doručit uživatelům. A pak ve finále ideujete v tom druhém diamantu. Proč je to double diamond, vám vysvětlím za chvilku. Na těch workshopech to může vypadat taky třeba takhle. Ve chvíli, kdy řešíte nějakou složitější situaci, kdy prostě spolu mají spolupracovat třeba tři týmy, mají hromadu lidí, vy z nich stejně vyberete jenom nějaký zástupce a tak, ale tak i tak se nám může stát třeba, že máme v místnosti 15 anebo taky 30 lidí, kteří plnějí různé úlohy metodikou, kterou prostě my jim připravíme a vlastně provádíme nějakým procesem tak, aby na konci z toho vypadly rozumný návrhy, řešení, který jakoby adresují ty jejich problémy v tom jejich jako životě. Pracovně myslím. A ten for je v tom, že zatímco jako to hezký řečení, nebo jak to popsat, je, že prostě design je pro designery, ale design thinking jako metodologie je v podstatě pro všechny lidi. A když jsou designéři schopní design thinkingem protáhnout obyčejní lidi, tak se začíná dít docela zajímavá magie. Double Diamond používáme takovejhle, my jsme se ho jako vyvinuli sami, protože jsme tam potřebovali přidat, aby jsme našim stakeholderům vysvětlili, že vždycky na začátku je potřeba nějaká příprava a na konci toho workshopu je potřeba i nějaká validace, jinak jsou to prostě nějaký základní kroky, kdy prostě na začátku, a teďka vám vysvětlím, proč je to Double Diamond, na začátku procházíte nějakým výzkumnou fází, takže sbíráte informace, jdete do šířky, pak procházíte nějakou fokusovací fází, kdy prostě se snažíte definovat, jít ke kořenům, definovat, kde je sakra zakopaný ten pes, co je ten problém, který chcete řešit. Takže jdete naopak jako konvergujete k nějakému jednomu bodu a pak znova ideujete a chcete přinést co nejvíc různých nápadů na to, jak tu danou situaci řešit a pak třeba jdete vyrábět prototypy, takže už zase tohle je dobrý nápad, tohle je horší nápad, tohle je úplně na houby, tak vezmeme ty dobrý nápady, nějaké zmergenem a něco vyrábíme. Jo? Tak proto to má ten tvar toho Double Diamondu. Asi už jste o to někdy zakopli, já vám tady ale právě ukazuju ještě specificky to jako o trošku vylepšený, kdy prostě je potřeba lidem vysvětlit, hele, aby jsme byli schopni připravit takovejhle workshop, potřebujeme nějaký čas na přípravu a na konci pak asi na dokončení toho prototypu a otestování, co jste vymysleli. Tak, co tady máme dál? Jo, persony. Aby se na takových akcích prostě nějakým způsobem abstrahovala ta osobní zainteresovanost, tak se pracuje s personama a protože nejsou občas úplně natvrdo podložený datama, tak se tomu nesnažíme ani říkat jako pravá persona. Jsou zkrátka jenom ty data, které jsou k dispozici, tak proto persona. Udělám úplnou odbočku teďka z toho mýho relativně dost biznisového světa. Ukážu vám personu, kterou jsme postavili na podzim s mýma kamarádama z dětského turistického oddílu, kde jsme řešili nějaké jako problémy ani ne jako s dětma, jako spíš s vedoucíma a potřebovali jsme si namodelovat toho vedoucího, aby to právě nebylo osobní, jo? Aby se mi prostě v klubovně nehádalo těch nějakých 8 vedoucích dohromady a neútočili na sebe osobně, tak jsem potřeboval udělat nějaký profil. Takže vám tady představuju, tohle je Choroš. Jo? Přezdívka Choroš, je jí 20, bydlí v Malešicích a tak. Prostě takhle jsme si dali dohromady personu. Že to zafungovalo, tohle jsme postavili asi za 20 minut. Že to zafungovalo, jsem se dozvěděl tamhle od mý ženy Ivany, která tamhle s dcerou Merou prochází vzadu a směje se teďka, protože tam mi říkala takhle jako mezi řečí, jako by, kdy oni tam pracovali na tím Chorošem, a říká, hele, to Míňa normálně úplně říkal, víš, či mě Choroš sere? Víš, či mě sere? A to je prostě, když jsou tam takovýhle emoce, že někoho skutečného dokáže naštvat
uměle vytvořená osoba, tak to je jasný, že tam je, je tam ta angažovanost, jo? Je tam to vcítění do té situace a jste pak, když jste takhle vcítěný, tak jste pak schopný řešit problémy toho choroše, který byl vlastně jako zástupný symbol, nosič informací za ty naše ostatní vedoucí. Tady mám schválně čárkovaně ještě třetí diamant. Pronikáme už i do strategických oblastí, oblastí tvorby, protože vlastně dá se říct, že tady tenhle ten první diamant je dost často o nějakých procesech, o nějakých user flow a podobně. Tohle už bývá potom o nějakých konkrétních jako rozhraních třeba, který nějaký ty procesní problémy řeší, ale ještě tady předtím je nějaká strategická úroveň, co vlastně vůbec chcem řešit. Jako kudy, tudy, vlevo, vpravo a tak. Už i na tohle děláme v práci nějaký workshopy, nebudu do toho úplně zabíhat. Tohle jsou fakt jako už extrémní hrany toho, kdy se jako designuje. Děláme to, ale už si fakt představte designování celých ekosystémů. Prostě jo, tady na začátku budou nějaký databáze, tady pak budou nějaký webovky, tadyhle budou pak nějaký výstupy na mobilech a podobně. Už to prostě vlastně s nějakým jako posouváním butonků jako doleva nebo doprava nemá moc společného. Ale i přesto tohle je taky design. Je to prostě nějaká architektura, neděláme to sami, děláme to s těma doménovými expertama na ty který oblasti, který řešíme. Aby jsme to mohli dělat, nezbytně potřebujeme podporu managementu, protože prostě bez toho by to nešlo. Ten for je v tom, že aby ta magie jako UXová fungovala, tak potřebujete nejenom uživatelé, ale potřebujete prostě i tu technický řešení, ale potřebujete i často třeba změnu biznisových procesů. A když nemáte podporu managementu, tak ty biznisové procesy nezměníte. Dá se to překreslit ještě takhle. Jo? Musí to být možný, musí to být dobrý pro biznis, musí to být dobrý pro lidi, jo? Tadyhle jsou takhle různý překryty. A tady v tom sweet spotu, ve prostřed, když se vám podaří vyvážit tyhle ty kruhy, tak tam se děje ta inovace. Netvrdím, že se nám to daří po každý, ale na druhou stranu to, co se nám jako daří relativně fakt tenhle ten jako trojúhelník vyvažovat a mít na těch workshopech opravdu lidi jak z managementu, tak ty lidi, kteří to řešení buď používají nebo mají používat a máme šanci takhle jít do hloubky. Tak, no a aby jsme tohle mohli dělat, aby jsme získali vůbec tu podporu toho managementu, tak musíme propagovat design. Prostě i tohle je teďka moje práce. Já vlastně část mý pracovní doby trávím tím, že lidem, kteří nejsou ještě jako políbený nějakým designem, design thinkingem, vysvětluju, k čemu by to mohlo být dobrý. No, tak jako jsme v biznisu, jde vždycky o prachy, existuje něco, co se jmenuje Design Value Index, teď ho nějak asi jako přestali počítat, ale je to jenom jedna z nějakých metrik. Zkrátka, tadyhle je výběr nějakých firm, který ke svému biznisu přistupují jako designovým přístupem, tadyhle SAP Index 500 a prostě za nějakých 10 let je tam asi takovejhle nárůst v hodnotě těch firm. Dají se říct i jiný příklady, jo, tadyhle prostě jsem našel takovýhle obrázek. Já netvrdím, že tyhle nepoužívám pro náš management, jo? Jako v případě našeho managementu používáme reálný case od nás z práce, ale já vám tady ukazuju to, co ukazovat jako můžu, takže třeba tadyhle IBM, návratnost 1:100 za každý investovaný dolar do UXu prostě, nebo jako do designu v podstatě se jim z toho vrátilo, jo, nebo co tady má Amazon, prostě jsou 300 milionů dolarů tím, že vylepšil UX a podobně. Prostě má to tu hodnotu a co je potřeba, je vlastně říkat, že to není o nás designérech, to je o tom, že když prostě ten design thinking naučíte dostatečné množství lidí, tak oni tak začnou jako pracovat, začnou prostě přemýšlet trošku jinak, začnou k tomu fakt přistupovat tím jako design thinkingem a to má tu šanci transformovat tu firmu a to je opravdu to, o co se snažíme teďka reálně v MSD a já netvrdím, že jako
transformujeme celou firmu. A je docela solidní, solidní kousky už s náma spolupracují a zlepšují svý workflow a má to prostě měřitelný, má to prostě měřitelný výsledky. Dá se takhle udělat takový jako assessment firmy. Já ho nebudu teďka procházet úplně dopodrobná, ale v podstatě, když si řeknete, jak daleko, když třeba jste v nějaký firmě namočený, tak jak daleko na téhle stupnici jste a co vám ještě chybí od toho, jakože jako nějaký UX a design je úplně všem u zadku s prominutím, až po to, že prostě je to prostě to klíčový v DNA firmy. Upřímně řečeno, jako MSD není tady, jo? To jako my jsme taky někde tadyhle jako už relativně vysoko, ale nejsme na té špičce. A tohle celé, co teďka vykládám o tom strategickém startu, že je prostě dobrý se nejdřív zamyslet nad tím, jaký problémy vlastně jdu řešit a pak je teprve řešit a ještě neskočit po tom prvním řešení, který je na obzoru, ale nějakým způsobem to testovat a tak. Tohle celý vám bude na houby, když nenastartujete na konci tohle to nekonečné kolečko. Protože, jak jsem říkal, neděláme produkty, děláme služby. A ty služby nějak fungujou a to, jak fungujou, jsme schopni změřit, jsme schopni se z toho poučit a tu službu vylepšit prostě. A takhle do kolečka jsme schopni se posouvat dál. Teď je taky jeden z módních termínů, je digitální transformace. Prostě to je ten posun, co jsem říkal na začátku, prostě posun od nějakých Excelů do prostě do cloudu a do machine learningu a umělé inteligence a podobně. Spousta našich kolegů v práci si ještě neuvědomuje, že ta digitální transformace znamená to, že ne, že by právě se transformovali a bylo hotovo, ne. To je o tom, že se začnou transformovat a ta transformace právě díky tomuhle v podstatě nikdy neskončí. Furt je co vylepšovat. Tak, už se chýlíme ke konci, už to tak akorát jako vychází. Já to teďka s váma jdu zrekapitulovat trochu. Tady na začátku používáme Double Diamond vlastně na to, aby jsme vůbec určili ten směr, kterým vyrazit. Tady jsem dokreslil schválně jednu čáru, to je vlastně ten problém statement, to je to, co chceme řešit. Tohle je ta prapříčina všech problémů, jako všech no, menších problémů. Tohle, když opravíme, spousta jiných malých problémů zmizí. Takže ta první fáze je prostě nějaký pochopení situace. Já to tady mám v podstatě jako vzatý z toho anglického Double Diamondu, tak se omlouvám za ten myšmaš, ale jako takhle to funguje. Pak už tady prostě v tomhle tom diamondu začíná ta ideace, ale ona pokračuje v nějakých iteracích prostě tak, jak se prostě řeší user flow, wireframe a tak, takže se ideuje. Na konci vím, co chci vyrábět, pak to jako vyrábím, ale zároveň by se mělo rozbíhat tato poslední fáze, což by neměla být jenom validace, ale právě ideálně nějaký jako dual track agile, který funguje tak, že tadyhle v tom horním tracku tam jsou zase zástupci všech těch tří složek. Jsou tam prostě designéři a researchery, který v podstatě zastupují uživatele, je tam business, který zastupuje biznisový zájmy a určitě tam musí být i nějaký architekti nebo jako technologický lidi, kteří říkají, co je možný, není možný a podobně. Jako je hezký, že se říkalo, že human-centered design je o tom, zaměříme se na lidi a když to pro ty lidi uděláme dobře, tak ty prachy přijdou. Jo? A ono zdaleka ne všude to funguje takhle perfektně. Fakt je lepší se zaměřit na lidi i na biznis, dát to nějak dohromady, přidat technologii a tenhle ten triumvirát, když funguje tady, tak je schopnej plnit backlog toho delivery tracku, kde v klidu makají všichni ty developři, ale jsou tam namočený i ty designéři, který prostě vyrábějí to, co se tady objevilo v tom discovery tracku. Nejlepší ještě je, když tenhle ten discovery track nefunguje retroaktivně, ale funguje proaktivně. Ne, že jenom opravuje bugy, který lidi nahlásili, ale zkoumá, co by lidi chtěli dalšího, novýho, lepšího, nebo co chtěli, co potřebujou. Proto tady jsou ty kruhy, to je to build, measure, learn nekonečný, kdy prostě právě přes nějakou datovou analýzu, přes AB testování a jiné metody jsme schopni do nekonečna se poučovat a proto tvrdím, že děláme služby a ne produkty. Tada. Jo, to jsem přehnal. Tak, děkuju.
Uf. Jaký máte otázky? To je jeho škoda. No, akože inak by ste to tam nejaké iné zmeňovať do toho, že vlastne ten, že to, že on už to nebude mať lepšie, on... problém, to ja tiež chápem, ale že či by ste zmenili nejaké veci v tom procese, sú všetky stále rovnako. Ne, tam ja sa teda vrátim o ten kruček zpátky. Tam jde o to vzdělávání v podstatě tady na začátku, proto jsem ho jako vypichoval, jakože když máte šanci, nejenom, a to je třeba jedna z těch věcí, kterou my se snažíme budovat v MSD, historicky bylo tady k tomu pražskému vývojovému centru a ono je, to je jako, to není jako nějaký lokální vývojový centrum, to jsem jako zapomněl zmínit, já jsem součástí jako fakt globálního IT, který má prostě jedno hnízdo v New Jersey, druhý hnízdo v Praze a třetí hnízdo v Singapuru a fakt servisujeme jako celý svět prostě. A za náma dřív byly ty naše biznesoví klienti zvyklí chodit jako za vendorama, jako kdyby si šli koupit agenturu a prostě říkali, ale to je, buch, tady máš 300 stránkou specifikaci, v tom je 600 requirementů, tohle vyrob. A my, hele, ale to nebude fungovat, to je prostě taková ta vodopádová cesta, to ty lidi, než to vyrobíme, tak ty lidi budou potřebovat něco jiného a tak. A prostě postupně jako vzděláváme, že takhle jsme schopni doručovat jako přesněji zacílený služby vlastně, výsledky práce. A ten for je v tom, že postupně s nima navazujeme partnerství, že to je prostě o rovnocenný komunikaci, že já za tebou přicházím s nějakým mým jako biznisovým problémem a jdu za tebou jako za partnerem, kterýmu věřím, že mi jako poradí, jo, prostě ty lidi jsou placený za to, že jsou dost chytrý na to, aby věděli, co se má dělat, jako tak proč jim říkat, tohle budeš dělat, jo, jako a tohle se jako fakt hodně o té práce tady na začátku zkusit se dostat co nejdál, respektive co nejblíž k tomu partnerskému vztahu. Já vím, že to je těžký z pozice nějaký agentury, kde přichází zadavatel, ale když se fakt začne tadyhle právě na začátku jako vysvětlováním, hele, když na to půjdeme správně designově jako a plus tadyhle na konci i agilně, tak prostě jsme ti schopní doručit jako mnohem lepší věci, než když ty nám tady třískneš na stůl prostě specifikací tohle mi vyrob, jako. Já v tom vním prostě ten největší problém, když se bá tam, kde pracuji, že vlastně doznáme projekt, a já vlastně se nikdy nedozvím, co na něm bylo zlé, ale žádné to zkoumání tam neprebíhá a vlastně... To je jako velký problém a to je problém na obou stranách, to je problém u vás, že vy byste měli otáčet ty klienty jako na ten lepší pohled na svět a oni tady reálně ztrácejí prachy, prostě to se jinak říct nedá. Tenhle. A jako je mi líto, že jako, ale to je právě to jsou ty stupínky, kdy jasně děláte design, ale děláte ho na nějakém úrovni a aspoň víte, kam máte a můžete růst, jako, ale a vlastně je to částečně váš problém a částečně fakt problém furt toho klienta, no. Dobrý. Já jsem slyšel, že to tady budeme muset nějak jako urychleně vyklidit, tak se omlouvám, ale jestli se chcete ještě někdo rychle na něco zeptat, no. Super, super otázka. Zdovolím, já si trošku popolezu, abych na to líp viděl. Ten for je v tom, že oni jsou tak nějak daný ty fáze. Se zkusím couvnout trošku. Kde jsme to měli? Tady. To, co je v celku jako daný, tak jako jsou fakt ty fáze, kterýma procházíme. I plus minus třeba jejich hlavní časový dotace. Ale na základě vývoje toho workshopu se můžou, a ono, jako bacha, jo, já tady, když si všimnete, tady není napsaná jedna jediná konkrétní metoda. Tohle je fakt jenom framework. Takže na základě toho vývoje na tom workshopu jsme schopní operativně pozměnit buď to třeba časovou dotaci na nějaké cvičení, nebo úplně tu dílčí metodu. Ale furt ve většině případů následujeme
tenhle ten framework, jako ty kroky, aby šly za sebou. Fore v tom, že tady třeba tady v těch hlavně těch širokých oblastech, ono to bývá fakt občas dost jako zmatený, protože prostě lidi vygenerují hromadu jako v obsahu a jsou trošku nervózní, jako a teď to se nemůže nějak jako utřepat, sprioritizovat, uklidit a tak. Tam je potřeba vždycky jako uklidňovat, ne, nebojte, tyjo, jako věřte tomu procesu, následujte ho, to bude dobrý. A na konci většinou, wow, my jsme nevěřili, že tady za dva dny můžeme vymyslet něco takovýhleho. A jasně, že cestou jsou potřeba nějaký korekce třeba, ale celkově jako nemůže si člověk říct, že najednou jako tady prostě z téhle fáze skočí rovnou sem, protože to prostě by nezafungovalo. Jo? Tak asi na takovýhle úrovni. Změny možný jsou, ale decentně a opatrně a s vědomím toho, co to může způsobit a tak. A hlavně se nenechat ukecat nějakým nervózním manažerem, že prostě ne, takhle to nejde, to prostě já teď rychle potřebuju naplnit backlog. No, houby. Prostě když se tím neprojde poctivě, tak jako ten backlog bude stát za houby. Tady se to pak ukáže v té následné validaci, že to ty lidi nepřijmou. Tak. Jo, není zač. Tada. Já se odsunu zase. Jo. Tudu. V Česku? Teďka typu tak do 1000, co to lidi dělají opravdu naplno, ale jako tak, no. Protože takhle, za UX designéra se může prohlásit kde kdo, že jo, to je jako v pohodě. A on často nějaký produktáci a grafici a tak dělají nějakou UXáckou práci, ale asi ne na full time. Jo, jako takže prostě to...